Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u 11. partu na hru Just Cause 2. A menší vtipný fakt. Tady Lensto je remake původního videa, protože... Jo, u toho původního videa tak jsem kontroloval, jestli je všechno v pohodě a tak, jako zvukově a tak. Zdalo se mi to dobrý, všechno dobrý. A potom z nějakého randomného důvodu jsem to omylem smazal, takže... Jo, budu to muset dělat celý voz znova. Anyway, od co jste přišli? V podstatě jsem tam akorát říkal, že jsem začal čistku toho panelu ostrova a měl jsem tam tadyhle ten kus, potom Arejňák kus a tady část tohodle zatím vyčištěnou a tak. No a odemkly se mi už potom zbytky všech misí pro všechny frakce, takže tady máme všechny pro ty kapitalisty, tady pro ty anarchisty a fuck off. A tady se mi už odemkly ty finálové pro komunisty, aniž bychom museli pro to udělat tady na ten Stronghold Takeover. Takže jo, no a aby to bylo přesně jako v tom původním videu, tak začneme tím, že budeme zase v tom režimu kapitalisti, anarchisti a komunisti. Takže jdeme na to. Is growing. Dishonest army men have created this infection. Help me destroy their base, and La Paz will be expunged from my mind forever. Okay. Že vystřelit základnu? Není problém. On tomu říká mise. Já tomu říkám úterý. Tak jo, zdravím hoši, nebude vám vadit, že tady projíždím, že ne? No, bude? Well, too bad, mě to celkem uprdele. OK, co tady? Okidoki. To, co by mě zajímalo, co by se... Oh, fuck. To, co by mě zajímalo, co by se stalo, kdyby... Kdyby jsme sem přišli už předtím a zničili je. Jako ještě předtím, než by byla tady ten semise. A nebo, plot twist. Oni se tady spawnuli až přímo při té misi. Jo, já vím. Ještě jenom poslední. Mám nápad. Okidoki, tohle bychom měli. Ah, shit, se na kně ještě stihli sejmout. I zmrdí. OK, co máme dále? A až se to teda načte? Abry. Tak pojď, co nám ještě zbývá? Abry, uložilo se to, takže... Tady, potom tady lensta. No, bude lepší, když jako první půjdeme na Tarylandstu, protože Tarylandstu je vodní mise a já, budeme muset plout na lodi, whatever, ovládat loď. No a potom bychom se dostali semka rovnou a tady myslím, že už jsme to potom skončili. Ne, udělali jsme potom ještě Tarylandstu misi. Right. OK, tak jdeme na to. My business in the Selatan archipelago is bleeding from its very anus, just like me. Why you ask? Because of a recently erected statue of baby Panay. Just by standing there, it makes the people less prone to indulge in prostitution, hard drugs, and gambling.
You can see why I want that statue gone, eh? When you've torn it down, I want you to bring the statue's head to my loyal captain in the area. He can use it as a garden decoration of some sort. Jak do hajzlu může socha přestat, teda přimět lidi, aby přestali gamblovat a dělat drogy? Ha. Huh. Oh, whatever. By the way, jestli mi paměť slouží dobře, tak už jednou jsme vlastně museli tomu panajskému prezidentovi urvat hlavu a dovisí někomu na zahradu, ne? A taky myslím, že to taky bylo pro kapitalisty. Huh. Co do hajzlu mají s tou hlavou toho prezidenta? A to je jedno, radši nechci vědět. OK, ale otázka zní. Jak to udělat? Vystřelit tam všechny, vyhodit sochu do vzduchu a potom ji otáhnout tím vrtulníkem? Nebo rovnou tam všechny vystřílet, přijáknout sochu k vrtulníku a urvat hlavu v podstatě? Nebo tam rovnou prostě přiletět, urvat hlavu vrtulníkem a fuck offnout, nikoho nezabít? Já víte co, zkusím to trošku tou humánnější cestou, prostě urvu hlavu a fuck offnu o tam tuď. Na to. Ah, shit, už mě viděli. Go, hop, hop, zpátky rovnitř, zpátky Riko. A zdrej, leď, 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 leď. Nahoru. Woohoo! Wow. Do hajzlu musím říct, ty vrtulníky dělají odolný, jako, hej, ta hlava obrovská na to spadla a furt ještě letí. Not bad, not bad at all. Ale do hajzlu musím říct, a co tomu trvalo, než jsme mohli odletět? Okay, ale ten vrtulník za nám asi poletí, dokud tu hlavu nedropnem, co? Ah, shit. Oh well, oh well. Tak fajn. A... ještě dolů? Dolů? A fuck off! Now my capo can enjoy the sight of our decapitated panai with his coffee every morning. Nice! Tak jo, to bychom měli. Okay. Takže další misi máme teda tady. Stop the press. OK. Zajímavý název, takže jo. Hej, tady je další socha. Nebo aspoň myslím, že to je socha. Je to socha? O, ne, tamhle. Zrovna se tam spawnula. A tak víte co, vzhledem k tomu, že je tadyhle ten safe, stejnak po tadyhle jsem nahrávání s ničím a přijdu zpátky na ten hlavní safe. Tak proč ji neurvat, hej? Jenom tu suku a potom fuck off, no. Samozřejmě je tu víc věcí jako tadyhle si collectible bullshity a tak, ale... plus ještě tady je ten colonel. Plukovník. Ale hej, na to se můžeme vysrat. O, počkat, počkat, no. Dobrý. Dobrý.
Málem jsem mu tu hlavu tím vrtulníkem spíš, well, rozsednul. Ale lépeš no. A odlet. Počkat. Teď jsem dostal geniální nápad. Co to na toho kornela, na toho plukovníka, prostě dropnou. Prosím, že to vyjde. Jen se přece nehýbat. A... teď! Oh, god damn it, trefil. Teda, ten trefil. Minul jsem! No, to je jedno, fuck it. Vrtulník už nepotřebuju. Jdeme dál. Scorpio, I fear I have been poisoned. Poisoned by lies and deceit and the so-called free press. The press, it has turned out, isn't free at all, but rather expensive. And sometimes the press isn't even for sale. Such is the case with this poisonous reporter from Singapore who is doing a piece on corruption in Panao. I have not been able to bribe him, so now he must die. Would you administer the antidote, Scorpio? Singapore? More like single and poor, am I right, guys? Yeah! Anyway, proč vlastně máme sejmout z toho žurnalistu, co tady dělá reportáž na korupci, jako? Proč by ho sem vůbec pustili, to je jako, ale představte si, že, a já nevím, se třeba Kim Jong-un, ok, prostě diktátor Severní Koreje nebo jakýkoliv jiný diktátorský země, ano, a přijde za váma nějaký fucker a je jako, jo, nemohl bych u tebe v tvojí zemi, kde se snažíš, aby vypadala, že je naprosto bezvadná a není tu žádná škoda, žádný bullshit. Mohl bych u tebe udělat reportáž na korupci? Já, co myslíte, že by se asi tak stalo? V lepším případě by vás poslali do prdele, nebo toho reportéra by poslali do prdele. V horším případě by ho zabili. V tom nejhorším by ho nezabili. Každopádně, zpravodaj byl zastaven. Co máme dál? To už je teda pro kapitalisty všechno, jestli se nepletu. Nebo jo? Pletu se? Ale aspoň nic tady nevidím, takže... asi jo? OK, tak teda můžeme rovnou na to be quick or be dead. No je to docela daleko, i když máme tady jen ten speedboat, takže time skip. Seldaru, my friend Portuguese Pete has been caught by the authorities. Upon capture, he hid his PDA full of Yula Boy's business numbers in the safest place he could think of, his rectum. I fear, however, that the soldiers will execute him by firing squad and that the PDA will be ruined by gastric juice and bile. You must download all this information before they shoot him. God damn it. Get to Portuguese Pete. If they kill him, his PDA will automatically shut down. Proč jsem měl takový tušení, že si to PDAčko narval do prdele? To je nohle lep. A mám na to docela málo životu, radši... jestli je tady lékárnička dobrý. Jo, na to se vyhýlujem. Děkuji. Tak jo. Můžeme jít. A by the way,
Proč vlastně jenom sahnout to pejráčko? Proč nevyhodit dveře do vzduchu a nerostat ho odtamtud? Nebo nepočkat, tak ať ho nepůjdou popravit a... A nezastřelit jeho popravčí. Jako je takhle úplně zbytečně... Kyrioti se vyhodili do vzduchu. Takhle úplně zbytečně plejtváme perfektně dobrýho vojáka. Whatever. Tak pojďte, parchanti. Tohle je dobrý místo na bránění. Já celkem uprděle odchať jsou, já tady potřebuji kryt akorát dvě dveře. Teda dveře, schody. O, počkat, kulomet, kulomet, děkuji. Tak jo, ten se mi tady bude hodit mnohem víc na tu další misi. Protože tu si ještě pamatuju. Oh boy, tu si pamatuju. Time skip. Some of the government goons are merely irritating, Sir Dadu, but some make my blood boil. This particular lieutenant, Sicko Gusti, has made it a point to mess with my business. So, I will stick him where it hurts most, his prize-winning car collection. I want you to destroy all of these cars that he holds so dear, just to spite the bastard. Počkat, počkat, počkat. To nebyla ta mise. Holap, holap, holap. Abort? Která mise to hrajzl byla? Wait a minute. Že oni tam byli dvě vedle sebe? Počkat. Ah, goddammit, samozřejmě, že jo. OK, tak ještě jednou timeskip. The Selamat Grove. You have heard of it, Scorpio? It is the Yula's most sacred place. The burial ground of our elders. But disaster hangs in the air like smoke. An international lugging company is preparing to desecrate this place with their machines. We cannot allow it. I want you to go there and help my brave soldados tear down their sawmill and kill their foreman. May our ancestors give you their blessing. Okay. Yeah, to už je ta mise. Go meet up with my Yula brethren. Ale musím říct, moc se mi nelíbí, že se pro Trailhunter musí basically musím stát Greenpeacákem. I když... jsem Greenpeace, když mi platí za to, abych ty stromy zachraňoval? Neřekl bych. Jo! Nevadí, že se s váma svezu? Ah shit, jedou po nich. Ah fuck off! Tak na, udělej si flip. No taky ne. Sir Dadu, my men are disciplined in their bloodlust. They will attack the silos one by one. You should help them and use explosives to take the silos down. Okidoki, jdeme na to. Takže silo numero uno je tady. Jenom tady vystřílet všechny tady asi parchanty. Woohoo, fucking hell. God damn it. Samozřejmě, že mě dostane sniper. Jak taky jinak. OK, OK, ještě jednou. Snad to bude lépe. Já jdu na to.
Wait, what? To jsou ještě žije? Oh, god damn it! Dobrý. Je teda první? Vážně? A kde jsou, protože... Já je tady nikde nevidím. Oh, tady. Kurva, kryj se ty idiote. Dobrý, jdeme na to. Okej, okay, na to potřebuji těžší kalibr. Děkuji. O, oh, najednou stačily dvě. Dobrý, ještě žije. Tak jo, ale nejdřív. Si sem připravím něco, čemu já říkám trošičku trolení. Oh shit, oh shit, oh shit. Okej, okay, životy na tom nejsou úplně zrovna dvakrát nejlíp. Tadyhle jsem idiot. Jen taky zažil lepší časy. Jenom doufám, že mi tam ty C4 vydrží. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck. Oh. Dobrý. Dobrý, tadyhle z toho oprchanta prostě musím strhnout. Dobrý. Ať už otravovat nebude. Tak ještě jeden. Very nice. There is the foreman. Enemy of our people, desecrator of our land. Let his blood be spilled. Do not to. Jenom, dobrý, dobrý. Tia! Finally, the Salamat Grove is safe. We Yulas thank you. Tak jo, to bylo celkem easy. Teda, well, teď to bylo easy, protože předtím... Oh boy, jsem umřel asi třikrát, než jsem to konečně dal. Okej, okay. Se nám odemkli finální pičoviny do toho Black Marketu, který se jinak používám akorát na přepravu a vylepšení bouchaček. Takže asi tolik tomu. No, každopádně dámy a pánové, jelikož tadyhle to má být akorát basically recap toho, co mělo být v té minulé epizodě, která měla 27 minut, na rozdíl od tadyhle, která nebude mít ani 25 minut. Takže, o ne, ošedil jsem vás o asi 2 minuty. Ne, nebo? Berte to takhle. Ušetřil jsem vám 2 minuty vašeho času, takže, jo, není zač. Anyway, tady on se teda už pro dnešní epizodu zapíchneme, jelikož to má být akorát přeudělání té minulé epizody, takže jo, já doufám, že se vám tady to přeudělání líbilo, jestli jo, tak i zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Já se s váma uvidím, doufám, se nejdřív v dalšího partu, kde teda doděláme tady tu misi, nebo ty mise pro anarchisty, a jo, potom se přesuneme už jenom na ty komunisty, takže ej, na to se teda můžete rozhodně těšit, zatím se mějte a naserte si.